Nikulko, pojď dolů, pojď. Po nožičkách pěkně. Po nožičkách. Po nožičkách. Po nožičkách. Tak, po nožičkách. Po nožičkách. Po nožičkách. Po nožičkách. Po nožičkách dolů. Takhle, opatrně, tak po nožičkách šikula. Ty jsi šikula. A jsem dole. Hotovo. Nikolko. Nikisko. Ty jsi šikovná. Nikol, uděláš pápa? A ukaž, jak se máš. Tak, všelijak. Tak, všelijak. A ukážeš, jak jsi velká? Tak, jsi velká, šikula. A uděláš auto? Ano, brm dělá auto. Tak, šikulka.